Jsem Julie a tohle je moje první video ze série Zevnitř. Dneska je 1. září 2025. Je to velký den pro naše děti, protože jim začal nový školní rok a je to velký den i pro mě. Protože jsem si konečně dovolila změnit svoje vnitřní nastavení a umlčet hlas svého vnitřního kritika. Rozhodla jsem se, že já chci být, vidět a slyšet. I když stále ještě nepřišly perfektní podmínky, mám pocit, že nepřišlo perfektní téma a nejsem perfektní já. Odhazuju všechny tyhle bloky, které mě brzdily, už je nechci. A jsem tady. Autentická, pravdivá, syrová. Chci vám vyprávět svůj příběh, chci mluvit o procesech, kterýma procházím, chci popisovat vztahy, který žiju. A jsem přesvědčena o tom, že právě ta lidskost a živost může být mnohem inspirativnější, než kdybych vám to teďka natáčela z nějakého supermoderního studia s vizážistkou za zády, s kameramanem. Víte, mám pocit, že pracovat se svým potenciálem je úplně stejný, jako vzít semínko, který máte k dispozici. Dokud vám to semínko leží na stole a říkáte si, co by z něj mohlo být, tak si to jenom říkáte a sníte o tom. A takhle já jsem sněla od roku 2017. A dneska jsem se rozhodla, že to semínko vezmu, dám ho do květináče, zaleju ho a nechám sluníčko, aby na něj svítilo. A že to semínko bude mít podmínky pro to, aby mohlo vyrůst. Aby se mohlo projevit, jaká je jeho kvalita, aby mohlo vykvést a aby v budoucnosti mohlo přinést plody. Možná tohle to taky znáš. Možná čekáš na perfektní příležitost a na perfektní čas a pořád tě válcuje ten strach z toho, co si řeknou druzí. Jo, mě taky válcuje, ale už netolik. Pořád ho tam v sobě někde vzadu mám. Ale rozhodla jsem se, že pro mě není už ten, kdo mě bude řídit. A chci v tom podpořit i tebe. Pojď si za svými sny. Pojď si je splnit. Pojď udělat ten krok ze strachu k odvaze a zevnitř ven.